Praskviny ve dřevě, pro někoho veliké téma. Tady si můžeme pěkně ukázat pár souvislostí ohledně prasklin. A tady v tomhle případě roubené stavby kanadského srubu. A máme tady pěknou ukázku toho, jak se dá využít technologie uroubení, že my můžeme schovat tuhletu hlavní výstušní prasklinu do spojů a nebude viditelná, jak tady na tomhleto stropě, kdy jde vidět, že vznikla opravdu obrovská prasklina. A na téhleté stěně není žádná, jak jsme toho docílili. U každé klády, u každého stromu vzniká v průběhu vysychání jedna hlavní výstušní prasklina, která vznikne od nejbližšího místa do středu. A vypadá přesně takhle. A my toho využíváme při výrobě kanadského srubu tak, že u toho dřeva, které ještě není popraskané, je to čerstvě vytěžené dřevo, tak my vlastně pomůžeme takovým uvolňovacím zářezem, který je schovaný ve spojí, tomu, aby to dřevo prasklo, nebo aby ta prasklina byla schovaná vevnitř, takže nejde vidět ani zvenku, ani zevnitř. A tímto se dostáváme i k obrovské výhodě srubu nebo stavby z kulatiny nebo tohohle systému, že tohle to můžeme vůbec udělat. U hranolů tohle to není možné, protože tam ta kontrola takováhle neexistuje. Tím, že už vlastně jsou narušené vlákna a technologií vlastně roubení hranolů, tak se nám tahle ta možnost nabízí a má to i obrovský vliv na tepelné izolační vlastnosti. A to patří k jedním hlavním kouzlům srubu, že vlastně ta kláda, ten strom je pohledový zvenku i zevnitř a zároveň až překvapivě dochází nebo vzniká prostředí, které je příjemné, a takováto stavba dejí v pohodě vytopit, ačkoliv nikdy nedosáhneme nějakého pasivního standardu už kvůli vzduchotěsnosti a nebo limity těchto staveb. A tu jsem trošku načal něco, co budeme hlouběji probírat na jiném videu.